ať se dostanou na vysoké školy, ať se jim život krásně daří jako dnešní večer. Dovolte mi, abych vás přivítal na maturitním plese Gymnázia Chodovická Praha 9. Ještě jednou všichni tady, vítejte! Hodně štěstí, ať se jim to povede a jsou šťastní v životě. A dělají to, co je baví. Aby se dneska večer moc neupili. Děkovat oběma našim oktávám za úžasné antré, které nám připravili. Napsat něco na nohu nikdy nesklame. Napsat si na nohu něco. No jo, holky to zvládnou, podstupně tahák. Určitě tahák, něco musí vymyslet, aby si měl takový ten backup. Nejlíp je se to naučit. Já jsem Elvis Presley. Já jsem myslel, že Ježiček. Ježiček? Jo, přesně tak. Přejeme vám hodně zábavy a krásný večer! Asi improvizace! Nějaký random! Chci se všechno naučit. Zahodit otázku 13 a musí to být v kapse. Velké poděkování také patří samozřejmě našim rodičům, kteří nám byli oporou po celou dobu studia. Co by měli udělat maturanti jako první, až odmaturujou? Asi se napít pořádně. Limonády? To asi ne, něčeho ostřejšího. Hodně úspěchů v životě, štěstí a všechno nej. No, takový ty klasický triky, takže umím jenom otázku číslo 9. Ježíš, devítka, to vůbec nechci. Ať vám vyjde všechno, co si přejete, tak jako dneska. Jste nejlepší! Užívali celý život, jako si to užili dneska večer. Aby si to užili, protože se to už nevrátí. Užívejte, dokud můžete. Vejška je nahoře.